Ahoj, tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u Bookshelfu a dneska tady mám opět, teda doufám, že opět, už ani nevím, co jsem použil minule, ale myslím, že jsme už věštili z listů staré vychovatelky od Sofie Podlipské. Já tady mám Čaulíře jako záložku, ale nechce se mi dávat stranou, že tohle mi zbývá, abych si knížku dočet. A já si tady teda koukám se stranou, nebojte. Najdu nějakou stránečku, kde pro nás je nějaký poselství, jo? Co bychom měli tak jako vstřebat. Chodíme tady a tady a slovo možno a pojďme si to přečíst. Celý ten odstavec. Místo nespokojenosti, jež by se pak chtěla zahnízdit prvními zárodky ve tvé duši, vyhledávej raději ve svém duchu to, o čem jste se dříve úplně a nejvíce snášeli. Pátrej po onom duševním porozumění, ve kterém jste se tak šťastně setkávali, a hleď mu dokázati, že v tomto souladu bude vám oběma možno žít všechen život. Nevinucuj laškování prvních záchvěvů lásky a neho samopříjíti. Svou nespokojenost vyrvi si z ňader jako zmyji a odhoď daleko. Vprav se v duševní směr svého chotě a připoj se k jeho náhledům, nepříčili se tvému přesvědčení. A chodíme číst ještě dál. Jsi-li někdy na křivdě, přiznej se k tomu ráda, shledáš-li to? Myslíš-li, že jest tobě od něho křivděno? Neoddávej se hněvu ani vášni. Setrvej při tom, co za dobro a pravdu uznáváš. Se šetrností největší povinnou tvému choti. Tím ochotněji obětuj nepatrné zvyky, libůstky, nebo cokoliv nepodstatného by mohlo působit nelad mezi tebou a tvým manželem. Neříkej nikdy, to tě malicherné, trvá-li on někdy na svém, ale měj pozor, aby si sama nebyla malichernou. Uznej, že je s radostí povolit milovanému příteli a lítostí, zdá-li se někdy nevyhnutelno státi na svém. Bude-li muž tvůj pozorovat, že máš takové smýšlení, bude zajisté šetřit tvé vůle a tvého smýšlení, kdyby se s ním i nesnášel. Ostatně věř mi, že touto cestou, jak ti ji naznačuji, nikdy ani k nějakému sporu dojít nemůže. Přemítej tedy, milá blaženo. Takže to je zejména poselství pro blaženy. A já se ještě podívám, z jaké to kapitolky to je. Šťastné nevěstě. Takže se zdá, že tady byla nějaká šťastná nevěsta. Ta se provdala a začíná mít nějakou nespokojenost ve svém životě. A pak slovo možno je tedy ve větě, že v tomto souladu bude vám oběma možno žít všechen život. Ještě mi chodí, vlastně já jsem tu kapitolku čet, se mi to teď pomalinku vybavuje, že vlastně ta blažena je šťastná a ta stará vychovatelka ji jenom naznačuje, že to není samozřejmost, že je šťastná ve vztahu a vlastně vytahuje tady na povrch všechno, co se jako může v tom jejich vztahu odehrát, ne aby ji strašila, ale aby jako vrátila do takové jako realitky, jakože ne všechny ženy mají takové štěstí jako ona, blažena. Takže tak. Chodí vám k tomu něco? Mě překvapila ta věta, jako svou nespokojenost vyrvi si z ňader jako zmy a odhoď daleko. To je úplně jako hack, ne? Jakmile jsem nespokojený, tak si ten pocit jako můžu vizualizovat jako tu zmy na těch svých ňadrech, na těch svých prsou a můžu ji odhodit. A hodně daleko, čím dál tím líp.
A mě se tím vlastně uleví. Asi bych ji měl odhodit někam, kde nikdo nestojí, abych svoji nespokojenost neodhodil na někoho, kdo stojí okolo. Jo, já třeba, když odevzdávám nějaké své negativní energie nebo negativní pocity, nebo cokoliv, co vnímám jako negativní, tak buď to odevzdávám do prostoru posvátného, že tam třeba zapálenou svíčku, jo, třeba, že bych tadyhle si dal svícínek, bych si ho zapálil a vím, že to je pro mě zdroj nějakého světla, tak bych si vzal tu zmy a teď bych ji dal takhle do toho světelného kanálu, aby se to očistilo a je pryč. Jo? A nemusím mít fyzicky tu svíčku, můžu, nemusím. A co ještě? A když jsem někde v nějakém prostoru, tak to neházím na osobu okolo stojící, radši to odvedu někam do třeba do vody, anebo to odevzdávám rovnou vesmíru a přemýšlím, co ještě. No, protože mám zkušenost, když jsem byl na takových hromadných meditacích ošových, kde se pracuje s tím, že člověk ze sebe vyndává všechno, že za mnou stála žena, která při jedné z těch meditací jako odevzdávala jakoby tohleto a mě to jako zasahovalo, že jsem to hodně vnímal, jsem byl hodně citlivý, vnímavý k tomu, co tam kdo čistí. I když jsem se soustředil na sebe, jak tohle nešlo jako vůbec jako přehlídnout, zvlášť když to na mě házela, jako, ale ona si to neuvědomovala a já jsem se jenom pak posunul stranou a bylo mi dobře. Jo, ale jenom, že od té doby mám na zřeteli, že když si pracuju s energiema a odevzdávám nějaké svoje nespokojenosti, neklidy, tak prostě to dělám opatrně. A teď, když bydlím v panelovém domě mimochodem, tak si moc dobře uvědomuju, když jdu spát, co všechno se lidem honí v tom paneláku v hlavě. Jakože snad všechny ložnice jsou nad sebou, skoro mi to tak přijde. Všichni tam ležejí, točej se. A já jak bydlím nahoře, tak mám dojem, že to všechno jde nahoru. Je to jenom dojem. Ale proto někde bych usnul, tak se přesunu na gauč a do pracovny. Tak to všechno mi chodí tady s tím ve spojitosti a svou nespokojenost vyrvi si z ňader jako zmy a odhoď ji daleko. Přemítej tedy, milá blaženo, nyní již o svém nastávajícím sňatku a kterak obrátíš blaho, jež tvé osobě z něho vyplyne k dobru obecnému, kterak oblažíš muže svého navzájem a kterak budeš pečovat i také o blaho jiných. Dojdeš-li toho štěstí, že budeš míti dítky, odměň se za vše dobro, jehož užíváš také jim, ať to znamenají ve tvé péči a lásce. No nevím, chodí mi to asi dočíst. Kdyby si pak se dočkala nejhoršího, že by si ztratila toho milovaného muže nebo pozbyla jeho lásky, zbyla by ti jediná útěcha, že zhleděla zasluhovati svého štěstí a svého štěstí, že jsi sama nezavinila. Avšak toho nebude, o čem tu mluvím. Přeji ti naopak, abys byla a zůstala šťastnou. Chci pouze tímto listem přispěti k tvému štěstí svojí radou, k tomu, co člověk může činiti, aby sobě štěstí zachoval, pokud to jest v jeho moci. Ještě jest mi pamatovat i na ztrátu jinou, a to na možnou ztrátu tvé krásy, na jistou ztrátu tvého prvního svěžího mládí. Ale ty jsi asi posud příliš dojata tím, co jsem ti nyní právě uvedla na mysl, než abys v tomto okamžiku dbala této věci, jež se ti zdá být asi malichernou, teď více než jindy. Vždyť znám tě a vím, že nemáš ve své povaze ani zamák ješitnosti. Nicméně, ať tě varuji a připravuji sebe více na budoucnost, nebude asi jinak a budeš žít i více méně mezi lidmi ve světě, kde krása a mladost u ženy mnoho snad všecko platí, kde ti budou holdovati pro tvůj zevnějšek a podceňovati výborné vlastnosti tvého srdce a rozumu. Tím nedej míli ti se, dítě, a pamatuj stále na prchající mladost a nelituj ani krásy, ni mladosti. Bude-li to obě unášeti proudící všemohoucí čas. Daruj tomu hltavému času, což jeho jest, mladost i sličnost a nežel toho.
Hledej záhy náhrady jinde, aby z této ztráty neznamenala. Zahloubej se v otázky svých povinností, v široširé obzory lidského žití. Vyplň svůj den zaměstnáním dle nejlepšího svědomí svého řízeným a žij tomu z celé duše. A tady to nechám. No já se budu těšit někdy příště. Pa, pa.